Dámy a pánové, tohle je simulátor kočky. Budu dělat problémy mý rodině. Vypadně ty opice. Kterou teďka budu muset, vole, občasnit, protože sakra, dostali tuhle krabici před svůj barak a já bych měl být asi v ní. Co? Mám si vybrat, jestli chci být loajální kočka, nebo ty vole, já nevím, jak já budu. Já budu hrozně nasraná a zároveň loajální kočka. Yes, to jsem já. Ty vole, to je micina, to je micina. Oh my god, teď si mám vybrat, která rodina bude pro mě lepší. Buď si vyberu tedy tuhle rodinu s holčičkou, to je Charlotte, a to je Marjoria. Oh my god, já nevím, jestli jako oni mi chtějí dát jméno Charlotte nebo Marjoria, anebo se ta rodina jmenuje Charlotina a to se jmenuje Marjoria. Já si mám vyberu asi tady tohle týpka, však se mi líbí ten jeho knír, co má pod nosem. Vypadá jak nějaký Ital. Yes, já si beru tady radši Charlotu. Moje jméno by mohlo být, jak bych se mohl jmenovat? Dámy a pánové, tohle komentář smiluje videa a vy mi do komentářů napište, jak chcete, aby se moje kočka jmenovala. Jo? A příště se uvidíte ve videu. Prdel. Hello, prdel. Vítej. Děkuju za ten uvítací tanec a jdu nakrmit svoji kočku. Je to tam a můžu, jo, jako by mám tady na výběr, jestli budu hodná kočka nebo žlá kočka, ty vole, nevím, budu prostě něco mezi asi. Mám 3 měsíce, tohle je táta, který se o mě teďka bude starat. A nevím, brácho, jak mě hladíš, sakra, však ty mě nehladíš ani po srsti, ty mě hladíš po vzduchu. Buď se na něho vyseru, a nebo se vykašlu do malé krabice. Já to prostě hodím na něho tu čavajku, jo, úplně v pohodě. Tak, a máš to tam. Jak to hovno strašně hladně spadlo na zem. A táta si myslel, že se s ním chci pomaslit, přitom jsem mu tam hodil čabajku černou. Proč kouká do strany a hovno tady na zemi a kočka se snaží utíct. What the fuck? Hej táto, co s tebou je? Máš nějakou zkroucenou ruku a nechceš to hovno uklidit? Dobře, no problém, já toho klabana na svýho tátu moc rád znovu hodím. Nice, drej kočko. Nice, hezky to spadlo. Na zem táta kouká, jako by se mu tam vykadil duch, ale já jsem špatná kočka. Já budu ta nejhorší kočka na světě. Dobrý, jdu se znovu nakrmit a mám pořád 3 měsíce. Co tady dělá sakra myš v té posteli a proč to vypadá, kdyby spali na kousku dřeva, ty vole? Já bych mohl buď vystrašit tu myš a ne, já budu špatná kočka. Bum. Ty vole, táta se dělá, kdyby startoval motorovou pilu prostě. Jak mám sakra vědět, co chce kočka dělat, když má nad sebou otazník? Nevím, nikdy jsem v životě neviděl kočku na ulici, kde by běžela a ukázal se na ní otazník. Nevím, chce si třeba hrát. Jo, jasně, Riddle, a já to odpovídám úplně špatně, ty vole, já nejsem sakra kočko Maria. Napiš mi do komentu, jestli máš radši kočky nebo psy. Je, oni pořídili novou kočku, no tak to je hodně špatný, protože já si s ní hrát nebudu. Jdeme fajtit, pojď. Ne, sakra, ale sakra, však to je roztomilý kotě. Ty vole, já jsem teď začal sekat, kámo, jak kdybych dělal karate, no mé s mečem, kdybych do ní šermoval, jak někde ve filmu. Ale ne, dobrý, já si s ní radši potom budu hrát. Jak to, že už nemám jídlo? Už jsem si říkal, že by mi došlo. Já to dneska vidím tak, že prostě dostal jsem dárek, super, Vánoce asi zrovna jsou tady. A ne, mně se líbí ten skin, který mám. Dneska to budu hrát na tu nejzlejší kočku. Ty dej like na tohle video, jestli chceš vidět příště, jak budu ta nejhodnější kočka na světě. Já jsem u veterináře a týpek mi chce píchnout injekci. Buď se můžu snažit utéct, anebo prostě budu sedět v klidu. Ale já, ne, hele brácho, prostě sakra sněž jak ďábel. Jak kdybych byl někde v pekle. Ne, máš to tady. jaký koleno mu poslala. VTF, jaký koleno mu poslal Bořek. To si myslím, že nečeká, že mu tam pošlu takový koleno. No tak už se nažer, já mám by jeden rok, sakra, já chci být víc let. Možná bych potřeboval zastřihnout drápky. Jasný, no já bych možná to viděl tak, že si půjdu asi zapíchnout do gauče. Baby shark, doufám, že tam nebude nikdo sedět, možná mě táta prohodí oknem, když vidí, jak sakra půjcu nový gauč, ale dobrý, žádný rýhy tam nejsou, tak to je však slepý, izolepou. To jde docela jako pomásle, ty vole, 1 rok a 3 měsíce. Oh my god, 3 dobermani, ty vole, ale pojebou se úplně stejně, no tak teď to bude, kdo vyhraje, kdo z koho. Buď to utočím na psy, anebo opustím tátu a uteču. Ne, já potřebuji vidět kočku. Huh?
Sakra, ale zachránil jsem tátu, který byl víc posraný než já. Kočka miluje orgány, teda pomeranče. Já nevím, asi ne. Nevím, nikdy jsem se nebavil s kočkou, že bych jí vyslýchal, jestli sní. Ne jako, že sní někoho, ale že prostě má sen. Jdu si hrát, nevím s kým. A jo, tady je celá familie plus náš novej přírůstek. Buď jí ukradu jídlo, nebo ne, sakra, já budu na ní hodnej, když je to nová kočka, tak sakra, kočky mají držet při sobě, tak ji nechám se nažrat a já si vezmu, dobrý, všichni mi zatleskali, jak někde v cirkuse, kdybych byl, jak mé cvičená kočka, ty vole, která nechala, dala přednost mláděti. Co, kdybych si chtěl koupit třeba něco do svého pokoje? Oh my god, já si koupím barák, hračky, podlahu, ty vole, mám dobrý bejvák jako. Vypadá to jako prolízačky pro děti, ale paráda. Týpeček hraje na počítači a já mu buď rozbiju monitor, a nebo se ho na něco zeptám, ale já mu ho rozbiju prostě. Sice bych asi tu kočku, oh my god, tak to se dívám, že tu kočku. Týpek zařval jak 50letej vožrala z hospody, ale vidět tohle, jak mi dělá kočka, tak... Máma tady mé nádobí a já jí buď pomůžu, a nebo si prostě do toho sednu a já nevím. Buď budu prostě čumět na to, jak máma mé nádobí, ale ne, já jsem zlá kočka, já tam prostě skočím, bum. A jo, meju se já, ty vole, máma se lekla normálně, jak kdyby viděla ducha před sebou. Ne, tady si myslím, že bude, jo, mám jít chytat ryby, ale to není sakra moře nebo jezero. Dobrý, jdu skočit do akvárka, snad to akvárko nepraskne. Sakra, chtěl bych vidět kočko, jde takhle lovit ryby, ne. Tak aspoň uvidím, ona jí prostě chytila tu rybu a zdrásní. Když se třeba ten rybák jmenoval Alfred a on právě ta kočka ho zabila. Ten výraz, jak kdyby facetimeovala na mobilu. Jak kdyby facetimeovala s jinou kočkou. Jdu nakrmit moji micinu a pak jdu na další. Kde jsi sakra vzal tak velký hot dog? Oh my god, já si to oblékat nebudu, já jsem mu to prostě praskl, ale ta kočka se zbláznila. Ona má záchvat normálně. Záchvat. Může přestat ten týpek vrčet jak 80letej týpek. Však to nezní jako malý kluk vůbec. Vždycky to zní jenom. Další balíček přišel. A já se mám jako do té krabice schovat. To mi jako chceš vyhodit někde k popelnici, nebo proč mi chceš zabalit do toho balíčku? Nope, tak to zapomeň. Já do něho fakt nevlezu, že mě budeš zavírat, sakra. A musí začal kouřit z prstu normálně. Super, jsem mu rozbil krabici. Možná mi chtěl poslat poštou někam, ale asi ne. Je kačenka, pirátská loď. Já udělám radši scénu, než bych dostal masáž, ale ty vole, masáž od toho neknírače by nebyla vůbec špatná. Tak ty vole, to byla scéna, že jsem prvé přeskákal jak v nějaký televizní show celou kuchyň, teda celou koupelnu. Já nejsem ani v půlce a to tak strašně moc zlobím za tu kočku. Je další micina, jak se sakra vůbec ta kočka jmenuje, ale tak je damn the run, slíbuj deky, ty mám nic spát, ne, já se spát ještě nechce. Já jsem to jenom rozbil. Já jsem se prostě před ní vysral. Ach jo. Jasný no. Tak obliha tady, co leží. Oh, já mám narozeniny, ty vole, jaký velký dort jsem dostal. Já třeba tady tohle, ty vole, táta mi tleská, jak kdybych vyhrál zápas a já budu rozkousat asi boty. Ne, já jsem mu vzal slipy. Já jsem si asi prdela, vzal jsem jeho spodňáry na stůl. Fakt, ty vole, já jsem dobře zlá kočka. A těch dárků kolik dostal, buď táta nebo já, nevím. Dobrý stroj, kterým si přijel, a kam si mám senout, já sakra. Já naskočím na tu motorku. Sice nevím, kde mě poveze, i jasný, tak jestli spadnu na zem, tak to máš na svědomí, a tady kočka nebo pes. Ale dobrý, jel jsem s ním na výlet, někdo tam sice chillil, ale chci vidět, kam jsme se dostali s tím čoprem. Kolika let se vůbec dokážu dožít, když mám 4 roky? Nice, máme humra, ale já jsem chtěl vidět, kam jsme odjeli s tátou, ne že tady máme humra. Proč sakra ten týpek ukazoval, jak kdyby chtěla prostě judose? Tak top. Jmenuji Karate Kid, ty vole. Dobrý zrcadlo. Docela sluští to kočko. Teď ho buď rozbiju, jasný, já ho rozbiju. Sice zrcadlo je kráva, dobrá poza jako. Ta kočka se jmenuje z... máme tady hračku, tady asi rodinná tradice, kde si hrajeme spolu a ten kluk vypadá jak Justin Bieber za mlada. A dobrý kumáky má ve skříně, ale já asi nakopnu tu hračku, protože oni se mnou nehrajou, tak...
Já jsem jí fakt doslova nakopel. Jsem jí poslal kopačku, jak kdybych byl fotbalista. Fakt, jak kdyby Ronaldo, prostě jsem mu nakopl do brády toho krokodýla. Co mě tady může čekat, táto? Nechceš mi, doufám, říct, že mám na tebe hodit další čavajku? Ne, tentokrát se vykadím někam jinam, no ale to znamená jenom jedno. Dobrý střely vedle toho ztrácího místa. Yes. Proč by sakra taky někdy nikdo takhle nehypuje, když jdu na záchod? Dej like na tohle video, jestli chceš vidět kočku, která bude nejhodnější na světě, a tak. A pojď se na další video.